den, my vás vítáme u našeho webináře na téma budoucnost digitálního servisu. Já jsem Jan Vítů, se mnou je tady můj kolega Jiří Jingr. Dobré odpoledne. No a dneska budeme řešit ten digitální servis a teda spíše digitalizaci servisu z pohledu optimalizace procesů a z pohledu vlastně servisu zákazníkovi. Než vlastně tím začneme, tak Jirko, já bych se tě rád zeptal, co je podle tebe digitální servis? Digitální servis, tak to je asi pro každou firmu trošičku něco jiného. Nicméně, tak jak vnímám Springs a jeho produkty, tak si myslím, že digitální servis je o tom, aby jsme měli nějaký nástroj, který pomůže firmám v podstatě s tou jejich běžnou denní prací a s nějakým reportováním nad těma pracema, se snadnějším dohledem nad tím, jak ty práce probíhají. To znamená, to je něco, co dá jakousi přidanou hodnotu té současné práci a zvede to její úroveň o kousíček dál. Pro mě je vlastně digitální servis o překonávání limitů, nedostupnosti informací a vlastně ten limit se odbourá tím, že máte nějaký software, který velice snadno komunikuje mezi všemi členy týmu a máte všechny informace dostupné v jakýmkoliv jako prostředí, v jakýmkoliv čase. Z tohohle bych se teda rád jako posunul a zeptal bych se tě vlastně, jakou roli má optimalizace procesů vlastně v rámci digitálního servisu a v digitalizaci jako takové. Tak je to zase pro každou firmu trošičku jiný. Jo? Ta firma, když se rozhodne digitalizovat, tak se musí vlastně nasměrovat na to, co chce digitalizovat, protože je těch oblastí ve firmě, kdy digitalizace je vždycky spousta. A je potřeba si rozmyslet vlastně, co mi v ten daný okamžik nejlíp pomůže k tomu, abych ten svůj biznis dělal líp. Jo? To znamená, a tam jsou různý úhly pohledu. Jo? Pro někoho je to dělat to líp, že je to efektivnější, pro někoho je dělat to líp, je, že na tom uspořím nějaký peníze, nebo naopak ty peníze vydělám. A pro někoho to zase může být vyšší spokojenost zákazníků. To znamená přístup k tomu zákazníkovi, že ví, co se tam děje, kdy se to bude dít, kdy se to může opakovat. Takže tohleto si na začátku ta firma musí říct a zvolit tu správnou digitalizaci. Oni jsou takový dva typy digitalizace. Jedna je ta, co byla vynucená, a jedna je taková ta, co chci já jako majitel firmy vynutit vlastně po té svojí firmě. Z té řady těch vynucených tím vnějším okolím, tak jsou ku příkladu, veme si, když začalo podnikání v 90. letech, já jsem ho vlastně nezažil, ale máme kolem sebe spousty kolegů, kteří vlastně si tím prošli. A veme si bankovnictví, no banky obecně, jo. Tak když se začínalo s bankama, tak se chodilo do banky, tam se dávaly příkazy k úhradě, psali se na papír, orazítkovali se. V další fázi jsme se posunuli do toho, že vzniklo nějaké internetové bankovnictví, což byla určitá digitalizace jak pro banky, tak pro firmy, které to používali. A vlastně ty lidi se to naučili naprosto běžně používat. Dneska jsme v úrovni, kdy vlastně používáme banku v telefonu, velmi jednoduše, používáme QR kódy, používáme další nástroje, které nám to umožňuje. Bankovní výpisy importujeme místo přepisování z papíru, taky importujeme různýma souborama do účetních systémů. A to je ta digitalizace, která byla vynucená tím okolím, protože nás do toho natlačilo. Jo. A v těch firmách ta digitalizace taky měla několik jakoby úrovní. Tak jak je vnímám, pro někoho byla digitalizace, že přišel z papíru a fakturací, tak přišel z papíru, začal vystavovat faktury ve Wordu nebo v Excelu. Jo. Mezi tím jiný firmy už přišli z toho Wordu, Excelu do účetního systému a dneska je ten trend takovej, že vlastně jak ty firmy dělají hrozně činností, tak se ukazují, že mnohdy jsou ty ERP systémy jakoby pro ně už příliš složitý, to znamená, dneska se to dělí na ty firmy, které chtějí mít ty procesy zabalený v jednom digitální, to znamená používají ty ERP systémy a v podstatě tam navazují ty jednotlivé funkce od pořízení nějaké zakázky přes fakturaci, přes zápis nějakých informací o tom zákazníkovi.
A nebo se to teďko zase trošku tříští a ty firmy začínají používat spousty malých aplikací na fakturaci, na správu třeba zakázek, jako je právě správa těch servisních zakázek, zvlášť používají CRM-ko a zatím někde na pozadí běží nějaká integrace, která všechny ty data spojuje a dává do nějakých reportů. Takže jenom to je takový, jako jak může vypadat vlastně ta digitalizace v těch procesech. Ty jsi vlastně začal tím přechodem z papíru na Excel, na kalendář a na nějaký jako specializovanější systémy a vlastně spoustu firm v tuhle chvíli funguje buď to jako hlavně i servisních firm funguje teďkom na papíru nebo případně v kalendáři a v Excelu. Mm-hmm. A samozřejmě spoustu těch firm říká, že pracují jako s nějakýma zakázkama, s nějakýma datama. Některé firmy si třeba ani jako nemyslí, že jsou to data, protože pracují na papíře. I když jako na papíře jsou ty data, tak jaká vlastně podle tebe je výhoda toho digitálu oproti tomu papíru a co třeba jako bezpečnost dat, která jako zajímá velice tyhle jako klienty, kteří by chtěli jako třeba digitalizovat? Tak za prvý je nutný si uvědomit, že dnešní doba je o datech. To znamená, pokud jsem majitel firmy, manažer ve firmě, tak potřebuji pracovat s nějakýma datama. O tom, jak výkonní jsou lidi, o tom, kolik stíhám zakázek, o tom, jestli ty lidi by nemohli být efektivnější při plnění těch zakázek. Uvažuji o tom, jestli, a víme, když se bavíme s těma firmama, jak je složitý dneska sehnat ty techniky, které ty zakázky realizujou. To znamená, potřebuji mít data k tomu, jestli ten jeden technik mi zvládne těch zakázek odbavit víc a já mu můžu přidat peníze, jo, a tak. Takže je to něco, co... Nebo já se prostě na tyhle ty věci koukám vždycky jako na data, jo. A ve chvíli, kdy mám data uložený v nějakém bezpečném úložišti, to znamená někdy v datovém centru, v nějaké aplikaci, tak je prostě prakticky velmi malý riziko toho, že o ty data přijdu. Představa, že nějaká firma funguje na papírech, taky to jde, takových firm je spousta, tak pořád, když si představím já za sebe, a taky jsem tou technika dělal jako zase na úrovni počítačových sítí, takže sedím někde v autě, teď jezdím k těm zákazníkům, píšu si ty věci, které jsem tam dělal někde po papírech a tak to většinou nedělám na místě, protože já prostě nemůžu do zákazníka sedět půl hodiny a vypisovat si tam nějaký dokument o tom, co jsem na té zakázce udělal. I když ze svých zkušeností taky vím, že to mnoho techniků takhle dělá. Tak ale ve chvíli, kdy si to odbavím velmi rychle u toho zákazníka, to znamená formou nějaký aplikace, a ona tam nemusí být vlastně ani specializovaná aplikace, ono stačí něco jednoduchého typu OneNote někde v Office 365 nebo v nějaký takovýhle cloudové aplikaci, tak vím, že ty data mám už bezpečně uložený, na nic nezapomenu, nemusím si to psát někde v autě prostě zpětně a tak dál. To znamená, spíš se mi stane to, že o ty data nepřijdu. A těma datama myslím teďko ty jednotlivý úkony. Jo? Třeba když mi vypadne jeden řádek ve fakturaci, tak to může znamenat pro tu firmu ztrátu 2000, 10 000 korun, protože jsem na něco zapomněl. Když to eviduji do nějakého systému, který mě provází tím procesem realizace nějaké zakázky, tak je velmi pravděpodobný, že o ty data spíš nepřijdu. Další situací může být to, že úplně jednoduše ten zakázkový list si položím vedle na sedačku, zastavím se v nějakém fast foodu pro kafe a to kafe se mi na ten papír zvrhne a ten papír bude nepoužitelný. Jo. Což když to kafe zvrhnu na tablet, tak sice v tu chvíli je to škoda na tom tabletu, i když i tak to většina tabletů dneska ustojí, ale je to o tom, že ty data už jsou někde uložený v datovém centru a prostě je menší šance, že o ně přijdu. Jo. Takže to je jakoby důležitý pro mě na to koukat z pohledu dat. Teď jsme se bavili o pořizování dat a vlastně ten druhý krok, který je dobrý pro ty manažery, tak je potom vlastně práce s těma datama. To znamená stavět si na tím nějaký reporty, stavět si na tom nějaký přehledové tabulky, stavět na tom systém pro odměňování těch techniků za to, jak jsou výkonní a tak dál. Což z toho papíru jde samozřejmě taky, ale mnohem hůř, protože už někdo musí ten papír přepsat do nějakého Excelu nebo do nějakého systému. Takže takhle já se koukám na digitalizaci. Je to prostě o datech. Vnímáš to tak, že digitalizace je spíše nutností, jako aby firma zůstala konkurenceschopná, anebo je to příležitost pro nějaký jako větší růst?
Asi, jak jsem říkal na začátku, je to firma od firmy. Jsou firmy, které můžou cítit, že prostě si vystačí s tím papírem. A myslím si, že žádnej sebelepší obchodník je nezlomí do toho, aby vlastně přešli na nějaký systém. Jo. Musím jako manažer firmy být přesvědčený o tom, že chci něco změnit, musím mít rozmyšleno, proč to chci měnit a hlavně, co je ten cíl a jít za tím cílem. Takže ve výsledku zase firma od firmy a jenom prostě já za sebe doporučuji dobře si rozmyslet, kterému tomu oboru v té digitalizaci se věnu, protože upřímně, co si budeme povídat, těch příležitostí pro digitalizaci je spousta. Můžu se rozhodnout digitalizovat prostě ukládání dokumentů ve firmě, můžu se rozhodnout digitalizovat pořizování došlých faktur, můžu se rozhodnout pořizovat nebo digitalizovat ten biznis, ve kterém pracuji a který mi přináší peníze, což samozřejmě třeba z mého pohledu je to nejefektivnější, protože nad tím mám kontrolu, ale prostě těch příležitostí v těch firmách je pořád spousta a další agendy nám neustále přibývají. Jo. Můžou to být správy vozových parků, můžou to být jako nejrůznější další aplikace, čili je to o tom rozmyslet si prostě ten směr a co mi to přinese. A když ještě jako půjdu blíž k té otázce, tak já si myslím, že když jsou věci, které jsou vynucené, tak je neděláme úplně rádi. Jo. To znamená, spíš to ten člověk musí vnímat jako příležitost pro tu firmu a příležitost pro to něco v té firmě změnit a proto se do té digitalizace vrhnout. U té vynucený, když vás k tomu donutí dodavatel, typicky automotiv, že jo, který má tendenci jakoby ty svý dodavatele hodně tlačit do různějších systémů, tak ty firmy to mnohdy nedělají rádi a bohužel to pak dopadá tak, že ta digitalizace proběhne buď jenom z části, aby byla na oko, to znamená, aby splnili nějaké podmínky vůči tomu jejich odběrateli, vůči tomu velkému automotiv koncernu třeba, a nebudou se zabývat tím, že to něco zlepší v té firmě. Jo? Když to cítím já jako příležitost, jako manažer firmy, tak určitě tu digitalizaci odbavím líp. Jo? A vždycky je dobrý si k tomu najít nějakého toho, jak se říká, ajťáka, který na první pohled možná se zdá, že plácá spoustu nesmyslů, kterým nerozumíte, ale ta digitalizace dneska o tom propojit ty systémy, naučit ty lidi pracovat s aplikacema, dohlížet na to, aby ty věci fungovaly a běžely a prostě bez toho projekťáka, ajťáka a toho týmu těch lidí, kteří s tím pomůžou, úplně nejde, pokud v tom nejsem sám nějakým způsobem kovaný. Jaký jsou podle tebe největší překážky, které jako mají ty společnosti, které chtějí digitalizovat vůči té digitalizaci? Co jsou ty překážky, aby vlastně vůbec mohli začít? Tak zase asi spíš ze zkušenosti. Já jsem si prošel vlastně nějakýma implementacema ERP systémů, prošel jsem si implementací cloudových systémů ve firmách a za mě jednoznačně největší překážkou je vždycky zaměstnanec. Protože v době, kdy zaměstnanců je na některé pozice relativně málo, tak ty zaměstnanci dokážou jakýkoliv nástroje, které je můžou trošku líp kontrolovat, bojkotovat. Jo. A proto je dobrý ty lidi vždycky do toho projektu vtáhnout a říct jim, hele, děláme nebo nasazujeme tenhle ten systém a ukázat jim, že to není jakoby jenom o té jejich kontrole a o tom, abych líp jako manažer kontroloval ty procesy, ale o tom, že i jim to pomůže v té práci. Jo. To znamená, oni si zjednoduší tu administrativu. Když si zase představím technika, který jezdí někde v terénu, aby mu ta aplikace umožnila prostě líp se k tomu zákazníkovi dostat, líp najít třeba to zařízení nebo nějakou technologii, kterou jde servisovat. Jo. To znamená, je dobrý do toho vtáhnout ty lidi, kterých se to týká, protože to je vždycky největší překážka a já si pamatuju na jednom školení Microsoftu, když jsem kdysi byl, tak se ukazovala přesně jakoby proces té implementace těch systémů, kdy na začátku je vždycky jakoby ta velká euforie, to přesvědčení o tom, jako jasně jdem něco měnit, že jo, v té firmě a je tam ten wow efekt na začátku a pak jako jak ty lidi zjistějí, co to pro ně znamená a tak tam je takový ten pokles, ta křivka jde zase dolů. A úkolem těch projekťáků a těch manažerů v té firmě
je vlastně tu křivku zase zvednout zpátky a ukázat těm lidem, že vlastně i pro ně je to přínosem. Jo. Druhý takový úskalí můžou být samozřejmě peníze, protože já jsem vždycky říkal, že v IT jde všechno, ale je to otázka času a peněz. To znamená, že když si vymyslím nějaký megalomanský IT řešení, tak každá IT firma, která má rozumný lidi, tak samozřejmě to řešení schopná dodat, ale to řešení by vždycky mělo být úměrný tomu, co to té firmě přinese. To znamená, nemůže firma, která udělá 10 milionů ročně na zakázkách, prostě zaplatit za systém 5 milionů, protože prostě ta přidaná tam v ten okamžik není. Jo? To znamená, že tam pak se to přesně dělí na to, jestli ta firma si koupí nějaký produkt, to znamená nějakou krabici, která je hotová, a ta firma se musí trošičku přizpůsobit té krabici, tomu softwaru, který už je hotovej. Maximálně tam proběhne nějaký vnitřní nastavení, aby některé procesy byly pro ně trošku jednodušší. A nebo jestli chce pak dělat nějaký drahý software na zakázku, který jim samozřejmě může fitnout líp, ale je tam jenom otázka toho poměru výkon peníze vždycky. Ty jsi tady vlastně zmínil velký ERP systémy a mluvil jsi i o nějakých nákladech spojených s implementací nebo s vývojem vlastního softwaru. Když bych byl firma nebo majitel firmy, malý nebo střední, a chtěl jsem digitalizovat, jak bych mohl začít, aby to bylo prostě pro mě co nejjednodušší? Tak když je to malá firma, tak vždycky je lepší těma postupnýma krůčkama. To znamená, malá firma zase z praxe většinou má někde externí účetní. Jsou účetní firmy, které zpřístupní ten svůj účetní systém těm firmám a oni můžou pořizovat faktury v tom systému a tak dál. A oproti tomu jsou firmy, které třeba říkají, hele, najděte si nějaký software, kterým budete vystavovat faktury a my vám ty faktury zpracujeme a pošleme vám nějakou závěrku, pošleme vám DPHčka, takové ty věci, které s tím souvisí. Tímhle se jednoduše zdigitalizuje prostě vystavování faktur. Já jako zase majitel firmy mám velmi rychle přehled o tom, kolik jsem vystavil faktur, kolik mi firmy nezaplatili, kolik mi zaplatili, jaký mám cashflow a tak dál. A tím zabezpečím nějaký provoz. A stejný to může být se mzdama, se všema těma věcma. A nemusím k tomu nutně mít ERPčko. Jo? A vedle toho si pořídím nějaký software. Budeme se dneska bavit o servisních firmách, tak já bych jako majitel se koukal po softwaru, který mi za první obhospodaří zákazníky, to znamená, budu vědět, jaký mám zákazníky, co jsem u nich dělal, budu si u nich moc naplánovat další věci a hlavně s nimi budu muset komunikovat. A jsme někde na rozmezí CRM systému a nějakého odborného softwaru, který už dělá nějakou konkrétní činnost. Jo, v našem případě, když se tady bavíme dneska o té servisní aplikaci FIVO, tak je to přesně vlastně nástroj, který pro servisní firmy je ideální v tom, že mám v něm přehled zákazníků, vidím v něm zakázky, jaký jsem kde realizoval, v případě, že servisu nějaký konkrétní zařízení, mám tam evidenci těch zařízení a vím, co se u nich dělo i historicky. To znamená, že to je nějaký další krok, který může ta firma udělat. A já se dneska ani nebudu bavit o tom, že prostě už jenom přesun té firmy z nějakých on-premise řešení, to znamená řešení, které jsou v té firmě, přesunu část těch věcí do cloudu a přidám tu správu tím pádem někomu jinému. Jo. Protože to není úplně digitalizace, taková spíš, jsme říkali, cloudifikace, ale je to taky jeden z těch kroků, který se určitě dá udělat, protože většina prostě aplikací krabicových, těch hotových řešení, o kterých jsme se bavili, tak je prostě v cloudu, protože nemusí se o ně někde starat, ty dodavatelé zajišťují updaty těch aplikací, objevují se vám tam nový verze. To znamená, pro ty firmy je to jednodušší v tom, že se o ty aplikace nemusí starat v podstatě. Jo? Což u těch on-prem aplikací, které se dřív instalovaly ve firmách, uvnitř a tak dál, bylo vždycky složitější. Takže ty kroky jsou určitě postupný a právě malé střední firmy mají dneska tu výhodu, že můžou čerpat z velké studnice nápadů různých firm a ty řešení kombinovat. A pak jsou řešení integrační, které zase bývají v cloudu, kterýma můžou ty jednotlivé komponenty, ty jednotlivé krabičky propojit. Jo. Nutný ale říct, že zase můžeme tam narazit na určitý úskalí, protože když si těch krabiček pořídím až moc a budu řešit tu integraci, která bude zabezpečovat v propojení všech těch krabiček,
tak ve výsledku se můžu pak dostat dráž nebo na větší peníze, sice v nějakém měsíčním nebo ročním objemu, ale než kdybych si pořídil nějaký svůj velký systém, v kterém to pak budu spravovat všechno. To znamená, je tam potřeba vyhodnotit a v tom určitě dneska pomůžou ty konzultantské firmy, které dělají do toho IT, kdy oni vám řeknou, kde je ten strop, jo, pokud je ta firma férová. To znamená, že ve chvíli, kdy je to o 3 aplikacích, které já vzájemně propojím, je to super, protože za každou platím nějaký stovky tisíce korun měsíčně. Ten integrační nástroj tak nějaký peníze stojí, ale řádově se pohybují prostě třeba ve mzdě jednoho zaměstnance. Jo. A ve chvíli, kdy ty věci digitalizuju, tak většinou čekám, že mi to nějakou práci těch lidí uspoří. A když se vrátím k těm zaměstnancům, jo, co jsem se často potkal, ty lidi se hodně děsí, když se implementují takovýhle systémy, tak se hodně děsí toho, že oni budou ty, co budou na řadě, když vlastně zefektivním ten proces, že budou pryč, že jo, z té firmy. Ale ono to tak není. Oni můžou začít dělat jinou pozici, můžou zefektivňovat ty procesy. Já vždycky dávám tady v tom příkladu, já nevím, viděl jsi film Zakladatel o McDonaldu, tak tam přesně na začátku bylo vidět vlastně, jak oni optimalizovali tu kuchyni, že jo, všechno si to kreslili neustále to a zlepšovali ty procesy. A to je přesně o tom, jo, že můžu jednoho dobrýho technika potom vzít, protože uvolním ruce těm ostatním a ten mi může pomoct zlepšit ty procesy v té firmě tak, aby i pro ty techniky, které zůstaly v tom terénu, se dělala ta práce efektivně. To znamená, je to možná ta informace, jak odbourat jednu z těch překážek a ten odpor zaměstnanců, protože prostě oni mají strach, že ten systém je nahradí. Jo. Ale on je nutně nemusí nahradit. Hezky si uvedl vlastně tu servisní aplikaci. Nevím úplně, jak teď na to navázat. Pokusím se, aby to bylo v takové kvalitě, jak si začal ty. Vlastně naše servisní aplikace FIVO vlastně je jedním z těch systémů, co jsi zmínil, že by byl dobrý na vlastně začátek nějaký jako digitalizační cesty malé firmy. V rámci vlastně téhle servisní aplikace my řešíme celý ten jako servisní proces, který začíná od komunikace, identifikace potřeb jako zákazníka, co on konkrétně potřebuje, jaký je jeho problém, jaký má zařízení, který je potřeba servisovat. Potom přecházíme jako na plánování, který zároveň spolupracuje s komunikací, řeší to vlastně nějakou realizaci a nakonec předání konečných dokumentů, podepsání, předávací dokumentace a podobně. Vlastně v rámci téhle servisní aplikace vy máte nad vším přehled, vidíte vždycky, co je na pořadu dne. Jo? Který zakázky jsou na dnes naplánovaný, na zítra. Vidíte seznam svých zákazníků, vidíte seznam zařízení i z historií, jako tady už říkal Jirka. Já bych se teďkom přesunul a podíval se vlastně do naší servisní aplikace, která jako vypadá nějak takto. A teď si projdeme základní průchody servisní aplikací z pohledu dispečera, který nabírá nové zakázky, a technika, který realizuje zakázky. Můžete vidět tedy seznam zakázek, hlavní přehled, ve kterém vidíte jednotlivé zakázky, jaký technici jsou k ním přiřazený, stav zakázky, kdy má proběhnout realizace a den, kdy má proběhnout realizace. Jako dispečer, který nabírá zakázky, vlastně komunikujete s klientem, který vám třeba zavolal nebo poslal e-mail. V tu chvíli vy si dáte novou zakázku, ve který vyplníte základní informace, jako třeba váš typ zakázky, sídlo, ze kterého vyjíždí váš technik, a potom si vyberete datum realizace a čas realizace, kdy začíná a kdy končí. Vybereme si třeba v 15:00 až 16:00. Můžete si i vybrat, na koho odchází konečný servisní list, který odchází e-mailem. Potom si přiřadíte technika, vybereme třeba mě, vyberete si zákazníka, například Spring Systems, osobu, na koho přijdou informace o zásahu, a pobočku, kde děláte tu realizaci. Potom si vyberete zařízení, který servisujete. Například klimatizaci. Můžete si samozřejmě vybrat, jestli budete dělat i záruční opravu,
anebo pravidelný servis. V tuhle chvíli máte jako dispečer hotovo, dáte uložit a váš technik dostane notifikaci o tom, že mu byla přeřazená nová zakázka. Technik, když už na té zakázce je a realizuje ji, si ji může otevřít a dát dokončit, kde vlastně vidí shrnutí celé té zakázky. Když se posune dál, tak může do zakázky vyplnit všechny potřebné informace pro její dokončení. Jako například vybrat dopravní tarif nebo individuální dopravu. Dejme tomu dopravní tarif, měli jste dopravu po Praze. Dobu práce, v tomto případě to byla 1 hodina. Platební metodu, váš klient vám třeba platí vždycky fakturou. Můžete zadat i reálný čas začátku a konce zakázky. Takže mohl jsem třeba přijet o chviličku později, třeba o 20 minut a reálně jsem skončil v 16:20. Potom můžu ještě vyplnit u jednotlivých zařízení, jaký materiál jsem použil. Například jsem mohl použít matici. A vidíte, že rovnou ze servisní aplikace se natáhla všechna data, která jsou potřebná. Jako kód, jednotka a cena za tu jednotku. Tak. Když se vrátíme zpátky na ten přehled, celkové zakázky můžeme provést už kompletní ukončení. Já jako technik se podepíšu, abych mohl dokončit zakázku. Pokud není zákazník přítomen na místě, nemusí být přímo podpis, ale pokud je, tak se může podepsat. A takhle vlastně prochází aplikací jak dispečer, tak technik. Pokud by vás jako zajímalo víc, tak si můžeme domluvit prezentaci, můžete se podívat na naše webové stránky a registrovat se do dema. Já ale budu mluvit i o tom, co vlastně ta servisní aplikace jako taková může přinést vaší firmě. Vy vlastně můžete mít hlavně přehled o tom, co se děje v každou chvíli toho servisu. Ten váš servisní technik nebude muset volat po konci každé zakázky přímo vám, jako dispečerovi nebo majitelovi, kam zrovna má jet. Jo, nebude se muset prostě jako strachovat s tím, co je další práce, když už ji má naplánovanou, má ji v pořadníku, všechno má prostě jasně daný. Ty firmy vlastně, které s námi jako spolupracují, tak většina z nich začínala i na servisní aplikaci jako takový a postupně vyrostly dál. Já bych se teď chtěl bavit o tom, jak může vypadat taková budoucnost toho digitálního jako světa, těch servisních společností. Jakým způsobem vlastně ty digitální společnosti můžou jednoho dne fungovat a co je vlastně ta utopická představa, možná i realistická, co bude jednoho dne možné. Já bych asi začal tím, že já si myslím, že díky té digitalizaci a třeba používání jenom té servisní aplikace opravdu ty servisní technici budou vědět přesně, kde je to zařízení, který má servisovat, přijede ke klientovi a nebude vypadat, že už jste byli u klienta 3krát, víte, kde přesně je to zařízení, no ale pořád posíláte třeba jiné techniky. A každý jeden technik se ptá, kde máte to zařízení. No tak v servisní aplikaci si napíšete, zařízení je zezadu za barákem, po levé straně, pod střechou. No a už nevypadáte tolik jako neprofesionálně, což je docela klíčové pro vaše zákazníky. Co podle tebe, Jirko, je vlastně ta digitální společnost, jako plně digitální? Jak podle tebe má vypadat? Já si myslím, že plně digitální společnost nikdy nebude. Jo? Že je prostě spousta procesů, které jsou sice digitalizovatelné, ale že nedávají smysl. Takže určitě, jak jsem říkal na začátku, za mě má smysl digitalizovat jenom ty věci, které mi přinesou jako ten efekt nějaký kýžený. To znamená zase
pojďme si zanalyzovat, jakoby, co nám vydělává peníze, co nám přinese nějakou hodnotu, co nám případně jakoby zefektivní ty procesy v té firmě a na tohleto se zaměřme, ale určitě nebuďme megalomani a nedigitalizujeme komplet celou firmu. Ono zase, jo, když se budeme bavit o nějakém příkladu, tak pro spoustu firm je digitalizace to, že prostě si přenesou do nějakého systému své ceníky, budou schopni udělat nabídku v nějakém systému zákazníkovi. Já jsem třeba teď viděl krásný příklad jedné společnosti, která dělá pokladní systémy, tak oni už neposílají nabídky v PDF-ku. Oni prostě posílají jenom v mailu link, kde vlastně je customizovaná nabídka pro toho zákazníka. To znamená, já se přihlásím jako zákazník do nějakého CRMka a tam vidím nabídku a můžu ji tomu obchodníkovi rovnou třeba i okomentovat. Jo? To znamená, hele, tady to se mi nezdá, to je zbytečný, to vyřaďte a tak dál. To znamená, je to něco, že zase je to zefektivnění procesu v tom, než si přeposílat maily tam zpátky, mít 20 telefonátů a tak, na který prostě dneska mají lidi málo čas. Víme zase ze zkušenosti, že spousta lidí prostě reaguje už na maily za 2, 3, 4 dny, protože prostě těch mailů už dneska chodí tolik, že není v silách spousty lidí ty e-maily číst. To znamená, že takovýmhle systémem se dá zefektivnit proces třeba prodeje těch pokladních systémů, když se trošku odkloním od těch servisních věcí. Jo. Pro některé firmy může být digitalizace to, že si prostě pořídí e-shop. Jo. To znamená, mají nějakou kamennou prodejnu, ale ví, že ta kamenná prodejna obslouží zákazníky jenom v nějakém regionu a oni chtějí růst trošku dál, to znamená, pořídí si e-shop a tím digitalizujou část toho prodeje. A u servisních firem vidím dneska, že je prostě velká příležitost v tom digitalizovat ty procesy těch techniků, protože to je to zlato té firmy, která ta firma má a pomoci jim v té jejich práci, to znamená, aby byly efektivnější, aby rychleji dojeli k zákazníkovi, aby těch zákazníků stihli za den vyřídit víc. Je to zároveň péče o ty zákazníky, která má smysl digitalizovat. Jo? Takže představ si komíníka, který dneska dělá revize komínů a je úplně super a my jsme na to vlastně zvykli třeba od lékařů, jo? Že zubař nebo dentální hygiena nebo praktický doktor ti taky posílá SMS-ku, hele, uběhly 2 roky, měl byste přijít na preventivní prohlídku. To znamená, stejně to u těch komeníků nebo u servisů kotlů, kde prostě jsou ty povinný zákonné normy na tyhle ty kontroly, tak když ti přijde SMS-ka jako zákazníkovi, helete, měli byste si udělat v nejbližší době revizi kotle, klikněte link a zarezervujte si termín. A za prvý ušetří to čas tomu klientovi, protože on nemusí nikam volat, ten dispečer dostane ten jeho požadavek rovnou do systému, naplánuje ho, nebo v případě, že uvolním ten kalendář těch techniků, tak já si vyberu nějaký konkrétní volný čas, který v tom systému ještě je a dispečer třeba jenom přiřadí technika, který je nejblíž v tom regionu zrovna. Takže s efektivním vlastně dojíždění těch techniků, s efektivním práci s tím klientem. A ten technik dorazí na čas. Ideál je takovej, který v těch aplikacích prostě dneska je, že já jsem schopný i sledovat toho, kde ten technik je. To znamená, že já v klidu můžu jít do práce. Když vím, že má přijet ten technik v 1, tak vyrazím na čas do práce a můžu průběžně sledovat na té mapě, jak se blíží k tomu mému domu někde. A můžeme se tam potkat na čas, to znamená, jsem schopen pracovat, ušetřím čas jako zákazník na té svojí práci, vydělávám nějaký peníze zase a zároveň to zefektivní čas toho technika. Jo? Takže to je nějaká budoucnost těch digitálních firm, ale nemyslím si, že je nutné jako digitalizovat všechno, ale fakt to, co mi přinese prostě tu jako reálnou hodnotu. No. Já to vnímám taky tak podobně. Protože podle mě plná digitalizace není o tom, že máte zdigitalizovaný všechno, ale máte zdigitalizovaný prostě ty klíčové věci, které vás opravdu pálí. Jo, vadí vám, že prostě musíte do večera vyplňovat papíry, máte servisní aplikaci, která vám automaticky ty papíry vygeneruje, například. Jo, neberu to tak, že by bylo potřeba vlastně jako digitalizovat celý
proces toho, jak technik funguje, že byste mu museli dát jako brýle na virtuální realitu a on najednou půjde a teď mu to ukáže tady, odmontuj šroubek, jo, tak zase takhle jako nechceme, aby ty lidi fungovali, prostě jsou to jako lidi, ne stroje, jo, takže a samozřejmě je to i to zlato těch firem, jo, protože prostě těch servisních techniků a kvalitních servisních techniků je pomálu, takže i ty kroky k tomu výběru jakýhokoliv softwaru nebo postupu digitalizace je o tom, že musíme se přizpůsobovat nebo prostě přesvědčit ty specializované techniky, kteří by to mohli ocenit. Můžu se tě možná taky zeptat, ty jsi vlastně produkťák servisky nebo FIVA, no. To znamená nebo ty servisní aplikace. Můžeš zkusit popsat a ono to určitě bude sledující zajímat, co vlastně ta serviska dneska jakoby umí, krom toho základního prokliku, tak co je vlastně ten přínos té servisní aplikace a možná by bylo dobrý zmínit jakoby nějaký výhled na ty nejbližší měsíce, co tam určitě plánujeme, protože i v tom se může spousta firem najít. Tak vlastně naše servisní aplikace v tuhle chvíli je poměrně zajímavý software pro servisní firmy, které jako dělají servis v terénu a primárně dělají servis zařízeních. Máte vlastně správu svých zařízení, svých klientů, vidíte tam jejich celý seznam klientů, všechny přiřazené zakázky ke svým technikům. Hlavně vidíte prostě to, jak ty technici postupují v té práci. Mají rozpracovanou práci, jsou na cestě, vidíte tam vlastně celý ten proces. Pokud vám jako jakýkoliv technik jako odejde, tak ani nepřijdete o ty klienty, protože máte jako uložený v celé té servisní aplikaci, což je v dnešní době poměrně klíčový, protože i s technikem můžou odcházet klienti. Máme tam teď nově funkce od pondělí, přehled, ve kterém vidí vlastně technici jenom svoje zakázky na celý týden a dispečeři vidí prostě všechny zakázky všech svých přiřazených techniků. Co se týče nějakého jako výhledu do budoucna, tak se chceme posouvat více jako toho digitálního světa a optimalizaci pro vlastně servisy jako takový a pomoct a jít napřed tím, že jsou dneska nové zařízení například, které dovolují připojit software na vlastně na ta zařízení a vnímat to, jak jsou využívaný, jak jsou vytěžovaný a prediktivně třeba plánovat ty servisní zásahy. A to je vlastně jednoho dne ta cesta, kam se chceme dostat. Aby prostě vy jste mohli jako servisní technici nebo servisní firmy automaticky plánovat servis pro vaše klienty, kteří vlastně používají tyhle zařízení. To znamená, vydáváte se cestou jakoby v tom produktu nějakého IoT a sledování těch koncových zařízení, aby automaticky hlásili ten stav třeba. Přesně tak. Další jako částí je například ten klientský portál, něco podobného, co si ty vlastně zmínil, kde vidí klient svoji obchodní nabídku, může ji přejmout, může si změnit čas, kdyby se mu jako víc vyhovovala ta servisní zakázka, kdy bude realizovaná a podobně. Samozřejmě je to prostě nějaký posun v tom, jak dobře se komunikuje s těma zákazníkama. Jo? Takže vlastně v rámci toho procesu, jak jsem ho jako už řekl na začátku, tak my teďkom se budeme primárně soustředit na to, aby byla vyřešena skvělé komunikace, zjištění klientských potřeby a aby byla zajištěna perfektní realizace, aby ten technik měl nějaký jako postup, kterým by měl postupovat, co je potřeba udělat, aby se na nic nezapomnělo. Protože i jako v tomhle světě je hodně práce a ty technici, když jsou přetížený, tak můžou na něco zapomínat a pokud budou mít jako nějaký seznamy, co mají přesně jako stihnout, aspoň za činnosti, nemusí to být jako budově vypoj hadičku, vyčisti hadičku, napoj hadičku, ale může to být prostě jako jednoduchý vyčistí stroj a tím můžeme tím technikům velice snadno jako usnadnit tuhle práci, což je vlastně jako naplánovaný na první čtvrtletí příštího roku. Ty jsi ještě zmiňoval ty novinky, hodně se firmy ptají třeba na integrace
nebo ze zkušenosti zase vím, že řešíme s klientama digitalizaci obecně, takže se ptají třeba na možnosti, já nevím, vystavit faktury v tom systému, tak tam uvažujete jakým směrem se serviskou? My vlastně servisní aplikaci, respektive servis terénu vnímáme v nějakých 3 velkých blocích. Jedna část je správa klientů, potom je správa těch servisních zakázek a potom je nějaký systém na fakturace. Tady vlastně jako my jednoznačně jako doporučujeme e-doklad na fakturaci jako takovou a je to z toho důvodu, že servisní aplikace jako taková má řídit pouze a jenom ten servisní proces. Nemá to řídit už jako nic po servisním procesu a zároveň ne před tím servisním procesem. Pro nás ten servisní proces začíná tou komunikací a zjišťováním těch potřeb toho zákazníka. A vlastně ten e-doklad je velice jednoduchý na napojení a my jsme schopní fakt opravdu jednoduše se do něj napojit a posílat mu informace, které potřebuje pro vytvoření fakturace. Ještě možná jedna zajímavá věc zase z toho, na co se většinou ptají zákazníci. Co když si tu aplikaci dneska pořídím a takzvaný přerostu. Jo? To znamená, v každé firmě se ty procesy trošičku vyvíjejí a jednoho dne můžu dojít do stavu, nemusím, ale můžu dojít do stavu, kdy třeba zjistím, že bych potřeboval něco trošku jiného, než je v té aplikaci. Co s těma klientama potom si počnete? Tak díky tomu, že jsme jako partnerskou firmu, nebo jsme jakoby produktem firmy Spring Systems, kde máme prostě velké zastoupení vývojářů, tak jsme schopní velice rychle a velice jednoduše vytvořit nástavbu té aplikace přesně pro potřeby toho klienta. Jo, nejde o to, že prostě jako by to stálo hodně peněz, ale ve chvíli, kdy budete vlastně v té velikosti, že jste přerostli servisní aplikaci, tak s největší pravděpodobností budete muset vlastně si už nechat vyvojenout vlastní systém nebo nástavbu na systém. A když využíváte jako partnera, který jsme třeba jako my, tak můžete vyrůst rovnou s tím softwarem a nemusíte ani měnit rozhraní, nemusíte přeučovat techniky, prostě přidáte jenom nové funkce, které vlastně potřebujete. Tak a ještě se tam na takovou praktickou věc zase, protože spousta uživatelů je zvyklá fungovat v tom režimu, že mají nějaký účetní systém někde ve firmě a o ten se jim musí někdo starat, musí ho někdo aktualizovat. A jak je to v případě FIVA? Tak některé tyhle softwary jako servisní nedovolují vlastně jednoduchý jako vytvoření. My vlastně na pár kliknutí vytvoříme to vaše prostředí a vytvoříte si demo během víceméně jako 2-3 minut. A naše aplikace je v cloudovém řešení, vlastně od které se zároveň tady stará Jirkův tým. A to vlastně zabezpečuje i vysokou bezpečnost dat pod ISem 27001, ale to je jenom jako vršek toho ledovce. Takže je to jako naprosto jednoduchý a máte to přístupný z internetu, z webového prohlížeče, nebo si můžete nainstalovat tu aplikaci přímo ve webovém prohlížeči. Stačí si kliknout instalovat aplikaci v nastavení prohlížeče a máte fakt aplikaci jako každou jinou. Ještě se často setkávám s poslední asi věcí, která mě napadá, a to je, jak je to s kompatibilitou zařízení. Protože samozřejmě u starých typů aplikací, které byly desktopové nebo tak byly problémy s tím, že jsem to musel mít buď na Windowsovém zařízení, jo, a to je vlastně asi všechno, protože ty Linuxy a Appleovský vlastně nejsou moc obecně podporovaný u spousty aplikací v České republice. Jak je to s FIVem? Tak díky tomu, že je to jako webová aplikace, která funguje vlastně na webových technologiích, tak víceméně aplikace je podporovaná na všech zařízeních. Jo. Můžete to mít na tabletu, na telefonu, na počítači. Samozřejmě pro servisní techniky více doporučujeme tablety kvůli jednoduchosti ovládání, ale máme i klienty, kteří fungují jenom na telefonech a jsou s aplikací velice spokojení. Tak za mě asi nápady na otázky došly. Já bych se teda asi tímhle přesunul
na dotazy našich posluchačů, pokud nějaké jsou. Já tady vidím, že mám nějaké vyskočené, tak já tady se podívám. Tady Alice L. se ptá, jestli jsme i konzultanti a pomůžeme s nastavením procesů nebo jen s realizací. Tak to je možná i otázka na tebe, Jirko. Pomůžeme i s těma procesama? Tak jak už Honza nastínil, tak vlastně Springs je poměrně velká firma, to znamená, máme ve svých řadách i konzultační oddělení, který se zabývá mnoha obory, od řekněme provozu a informačních technologií až po jejich bezpečnost, to znamená, jsme schopní vám pomoct s nějakou analýzou těch vašich procesů a s jejich zrcadlením, řekněme, do nějakých systémů nebo aplikací. To je velmi rámcově. Neznám samozřejmě ten konkrétní případ, ale určitě jako firma jsme schopní. Není to jenom o tom, že vám nastavíme aplikaci, naučíme vás s ní, ale pokud bude ten zájem z vaší strany, tak přesně si myslím, že jsme vhodný kandidát na to s váma ty jednotlivý procesy projít a navrhnout nějaké optimální řešení. Jo. Protože zase, jak jsem se bavil o těch krabičkách, jak se skládají dohromady, tak my se můžeme bavit o tom, že třeba budete mít FIVO jako nějakou hlavní aplikaci pro správu zakázek a vzhledem k tomu, že jste posluchač v tomhle streamu, tak si myslím, že jste z té oblasti servisních firem, ale vedle toho můžete řešit třeba provoz informačního systému, nějakého učebního systému, nebo naopak se můžete bavit o tom i o nějaký správě zákazníků, jejich spokojenosti, takže třeba CRM systém. A my tím, že se pohybujeme v tom segmentu všech těch vlastně řešení, tak jsme schopní vám pomoct vybrat to vhodné řešení. Za mě třeba neděláme ERP systémy, ale zase máme partnery, kteří je vyrábějí a na který se dneska umíme poměrně jednoduše integrovat, čili ano, umíme vám pomoct i s touto oblastí. Tak JR se tady ptá, jestli v aplikaci jde nastavit upozornění po půl roce a rozdělit po servisích a servisácích a chytře jim nastavit pobojišťky po okrese. Pobojišťky po okrese jako takovým nepodporujeme, ale umíme nastavit upozornění vlastně v rámci pravidelných servisů, pokud jako třeba tohle tím myslíte. Jo. Upozornění samozřejmě dostávají servisáci při založení zakázky, při jakýkoliv úpravě zakázky a automaticky se jim to může propojit do kalendáře. Tak snad jsem odpověděl na ten dotaz, případně ještě mi tady dopište. Jestli jde serviska teďkom teda propojit se skladovým hospodářstvím. No samozřejmě jako umíme servisní aplikaci propojit prakticky s jakýmkoliv modernějším systémem. V některé systémy jsou jednodušší, některé jsou složitější, ale nakonec to vždycky jde nějakým způsobem propojit. Já jenom možná doplním, že vlastně z těch systémů, který vím, že se dneska řeší, tak určitě tam je vlastně Money S4 z portfolia Safeoru. Určitě jsme řešili Abru z Abra Software a v podstatě jakýkoliv řešení, který má nějaký rozumný způsob propojení, takže typicky systémy od Stonewareu, znamená Pohoda, systémy Safeoru i o ty ostatní, což je Vario, což je Business, tak všechny tyhle typy systémů se určitě napojit dají. Pak jsou systémy, s kterými je to trošku složitější, což je třeba Money S3, ale i tam existují konektory, to znamená, je to spíš o tom zase o té konzultaci, pobavit se vlastně, co je potřeba mezi těma systémama synchronizovat. Jo, jestli je to o firmách, jestli je to vysloveně o tom skladovém hospodářství, tak to je samozřejmě vždycky trošku složitější, protože každá firma má ty sklady v těch učebních systémech nebo ERPčkách poskládaný trošičku jinak. Takže tam je třeba potřeba se domluvit, jestli to jsou sklady přes jednotlivé techniky, nebo jestli máte jeden centrální sklad, jakoby odkud vyskladňujete všechno zboží a tak dál. Takže určitě se ho dá, ale už takováhle integrace, zejména s těma skladovými systémama, tak je vždycky maličko složitější a je potřeba už se o ní bavit. Jo. Když se vrátím třeba k tomu, že jenom potřebujete synchronizovat číselník firem z jedné aplikace do druhé, tak to tak složitý zase není. Jo. Asi tak. Souhlasím.
Jo. Tady padl ještě dotaz, jestli bude záznam. Určitě budeme mít záznam, bude na YouTube a budeme všem účastníkům rozesílat odkaz na tento záznam. A máme tady potom poslední dotaz, kdy bude dostupné odepisování dílů pomocí čárových kódů. Tohle je funkce, kterou plánujeme vlastně na 3. čtvrtletí příštího roku. Je tam nějaká jako složitost kvůli napojení vlastně na čtečku čárových kódů, ale už se snažíme zjistit jako možnosti, jak se k tomu přesně dostat. Tak ještě chviličku asi počkáme, jestli nepřibyde nějaký dotaz. A pokud už nemáte dotazy, tak my vám děkujeme za to, že jste nás takhle sledovali i těch 50 minut. A přejeme vám hezký odpoledne a těšíme se, až nám třeba dáte vědět, že jste si šli zkusit naší servisní aplikaci, anebo jestli se někde třeba uvidíme na živém eventu. Tak za mě taky krásné odpoledne a nashledanou.